Komu se nelení, tomu se raní jam. Na rádiu Spin 962 FM. Black and Dance. Měsíčko na nebi hluboké, svít, svít, ať myši je niť. Psovi Bůh řekl, ty jsi pes, ty budeš hlídat lidská obydlí, dělat člověku přítele. Budeš jíst, co zbyde po člověku a budeš žít 30 let. Raní ptáče, Dal Jam, Radio Spin. Black and Dance, 962 FM.